Zdravím. Zdravím. Ještě info, trošku mimo závod, ale nezapomeňte na zítřejší snídaně, oběd, večeře si předplatit, aby věděli, kolik toho navařit. Takže zítra je guláš k obědu, takže registrovaní účastníci kempu, stavte se na baru dole v Salaši, zakoupit si oběd na zítra, bude gulášek, já už jsem tam byl. Tak, řeknu pět lidí, kteří postoupili celkem podle těch bodů docela s velkým náskokem. Pátý místo, Lukáš Tuma, čtvrté Míša Budský, Vašek Kolář, David Herka, Alisi. Tady těch pět lidí pojede teda za chvilku, za nějakých pět minut. Už jsem říkal pět minut, sice před 10 minutama, ale vidím, že si tady kupujete pivíčko a myslím, že teďka těch příštích pár minut bude opravdu krásnej. Dejte tam prostor klukům, aby tam jezdili, kdo chce jezdit. Takže tady těch pět lidí, za chvilku se přijde. Je to hofr prostě. Jak jsem řekl dneska malým klubům, nezastavujte v těch sexy, pořád jeďte. Ale to asi slyšel, protože lepší jej dali prostě pořád jet. A my máme pořád dneska, takže Ecu! Ali! Vaká malá sborka, rozborka, tuk, tuk, tuk. A jdu dál. Ještě jednou, vlastně nebylo tak, jak to mělo být. Velmi dobře, velmi dobře. Jisteš dobře. Jo, tam ještě s ním nebyl. Vektorová věc. A pozor, tady ještě se něco připravuje. Já bych tleskal předem. Alisi! Ten tréninkový skok.
Reinhardt. Aber, du bist gut, Reiter. Kein Problem, ja? Takže ho hezteme, ne? A pak, že to nejde. To je hovado. Anglie. Ali, do you want like more or finished? Já vím, prostě bylo to rychlý, ale bylo to hezký, ne? Tak, potlesk pro Aliho. To jsou tři vteřiny slávy, ale tak rychlý, že no, on to po druhý nepojede, jo, informace, že asi není proč to zkoušet znova. Takže jdeme na vyhlášení, kdo chce dneska těm, který tady jezdili, bude se jistou mnou před nás.